Takže lidi a vítejte u dalšího videa od Maxíka, od Čokova, no to je jedno, jednoduše umřeli k Maxíku. Takže máme tu dalšího replay, tentokrát s Carnivornem, tak si to užijte. Wait, I have allies, but I can do it on my own. První rána do CSka, krásná rána, do 274, krásná rána, další rána do CSka, ještě lepší, 300 damage, no, teď dostal nakouřenou dvou tanku, ale co se dá dělat, ale bojuje dál. Páni, 50 hořela, automat v prdeli 20 000. Další suprové damage, 50, CS, T10, jsi se teďka dostal hodně nakouřeno, Maxík je prakticky na flus, ale pořád bojuje. Další damage je tygřík, spod za tygřík, další spod, spod za TPčko díky střelbě od Artiny a teď probití té desítky, což bylo nejspíš pod tím dělem toho mrtvého tanku, bych řekl, nebo pásy, jsem to úplně tak neviděl. Tak jo, pokračujeme dál. The enemy is hit.
další dvě krásné probití té desítky, dokonce tři. Za 300, 268 a Tak jo lidi, a to je konec bitvy, takže Maxik nastřílel 3426 damage, tím pádem dostal jedničku, nedostal M-ko, protože měl žádný kill. Ale dostal značek na Carnivorna, takže příští hře už bude mít na tomhle tanku značek. Tak se mějte lidi a uvidíme se u dalšího videa z World of Tanks. Free to play, tak to určitě, možná příští rok.